Je tady pusto a prázdno. Ti za mnou to jsou jen figuríny, ale bez vás návštěvníků tady je, bylo a vždycky bude pusto a prázdno. Ale my pevně věříme, že už brzy nastane ten krásný čas, kdy budeme moct vyjít a vy budete moct přijít k nám a my vám budeme moct udělat radost, protože o to nám jde vždycky především. Ale teď nám prosím udělejte radost vy. Tu svoji návštěvu tady u nás si tak trošku předplaťte. Ať už tady v Muzeu alchymistů a mágů Staré Prahy na Jánském vršku, v domě, kde žil slovutný Edward Kelly a kde také můžete vidět nádhernou laboratoř na půdě. No a nebo v našem druhém muzeu, Muzeu pražských pověstí a strašidel, kde vás zase rádi ponoříme do tajemna pražských pověstí a ukážeme vám to kouzlo a humor, byť místy trochu černý, který pražské pověstky v sobě mají. Takže budeme moc rádi, když si tady na Hit koupíte dopředu vstupenku. Nechceme nic zadarmo. Vy si to pak ten svůj dárek a tu pomoc nám vyberete. Protože pánové nahoře na nás soukromá muzea trošičku zapomněli a my jsme tak trošku odkázáni na vás, na naše návštěvníky. Takže Hit vašeho dnešního dne by měla být naše Hit nabídka a prosba. Prosba o pomoc, prosba pražských strašidel, pražských alchymistů a všech, kteří mají rádi pražské tajemno a rádi se sem zase vrátí, aby bylo kam.